Pokaždé, když cítíš, jak ti srdce běje rychleji, třeseš se a k tomu máš neskutečné návaly radosti, to většinou znamená, že jsi do někoho zamilovaná. Když máš někoho ráda, jsi nachylná k tomu vystavovat specifické chování, které ukazuje tvoji náklonost, například neustálé myšlení na něj, pořád ti ho něco připomíná a trochu se stydíš, když je kolem. Zamilovat se do někoho je nejjednodušší a nejzábavnější část začátku vztahu. Tohle video nebude pro každého, ale je specifické publikum, pro které tohle video bylo vytvořeno. Můžeš vědět, jestli jsi do něj zabouchnutá, ale otázka je, jak udělat, aby tě měl rád. Populární otázka v myslích žen, které ví, že se zamilovaly. Někdy jsou touhy mužů skryté nebo matoucí. Někdy to může vypadat. Jakože k tobě něco cítí. A jinde to vypadá, že o tebe vůbec nemá zájem. Pak z ničeho nic. Jsi jediná věc, na kterou se zaměřuje. Upřímně, muži jsou jednoduchí, Zatímco na poprvé jejich touhy a záměry můžou vypadat nejasně. Je docela lehké zjistit, co chtějí. Takže tohle je důvod, proč věnovat obrovskou pozornost, pokud v tomhle videu hledáš rady. První krok, jak udělat, aby tě měla rád, je být autentická. Taková, jaká jsi. Tenhle krok je nezbytný v každém vztahu, nebo už jen při balení někoho. Každý vztah, který začne na lžích, nikdy neskončí dobře. Autentičnost je jednoduše ten nejdůležitější aspekt, kterým můžeš vylepšit vztah nebo romantickou situaci. Být autentická a pravá pomáhá zesilovat tvoji atraktivnost a důvěryhodnost. Lidé intuitivně můžou cítit, že neříkáš pravdu, i když lžeš o tom, kdo jsi. Samozřejmě je vždycky zábava věnovat snahu tomu, abys vypadala dobře, když se ti někdo líbí, nebo chovat se, jakože tě zajímají věci, které zajímají jeho, nebo i působit, jakože jsi více inteligentní, než ve skutečnosti jsi. Ale je vážně nezbytné, aby se schovala jako ty, jak moc jen můžeš. Potom, když počáteční vzrušení začne slábnout a tvůj systém dopaminu je zpátky v běžném provozu, nebudeš chtít být ve vztahu, ve kterém tvůj protějšek udělal hodně věcí, které si předstírala, že ti nevadí, nebo ve kterém si tvůj protějšek bude myslet, že jsi jiná, než ve skutečnosti jsi. Druhý krok k tomu, aby tě měl rád, je mít sebevědomí. Je vědecky prokázané, že sebevědomí lidé jsou více atraktivní. Ukazuje to, že lidé ví, co dělají a co chtějí. Sebevědomí lidé jsou více viditelní. Chcete je poznat více a zjistit, co jim dává sebevědomí. Sebejistota je jeden z nejdůležitějších elementů, aby vás on nebo kdokoliv měl rád. Je také nezbytné pěstovat sebevědomí mimo tvoření vztahu a flirtování. Protože věřit v sebe ti pomůže s mnoha situacemi ve tvém životě. Třetí krok k tomu, aby tě měl rád, je jít s proudem. Většina kluků miluje holku, která má jednoduchý postoj nebo dokonce i smysl pro humor. Když jsi autentická a sebevědomá, je dobrý nápad mít se svým krašem bezstarostný rozhovor. Ale i tak to může být obtížné, protože někteří lidé začnou být hodně nervózní, když jsou okolo někoho, do koho se zamilovali. Nesnaž se být přísná, nebo dokonce nedělej situace vážnými. Tyhle vztahy jsou ty, ve kterých se cítíte pohodlně, když jste blízko někoho, s kým jste ve vztahu. Ale pokud se s ním pohodlně necítíš, měla bys přestat usilovat o to, aby se ten vztah více rozvíjel. Čtvrtý krok k tomu, aby tě měl rád. Zkus najít, co máte společného, například zájmy nebo koničky. Je skvělé myslet na část vašeho života, ve kterém jste poznali někoho nového a oba jste měli stejné zájmy. Zatímco sdílení vaší vášně a koníčků nejspíš nezvýší vaši kompatibilitu, nalezení společných věcí při konverzaci pomáhá odbůrat počáteční nervozitu nebo divné napětí. Často sdělujeme ostatním naše zkušenosti nebo to, co máme rádi. To pomáhá posílit naše chápání toho člověka. Pátý krok k tomu, aby tě měl rád, je flirtování. Tohle neplatí na každého kluka, ale většina kluků a holek má rádo flirtování usmívání se, udržování očního kontaktu, vytváření komplimentů. Flirtování zvyšuje šanci na to, že se o tebe bude zajímat a taky bude vědět, že ti flirtování nevadí. A když všechno ostatní selže, jeden návrh je dělat, že jsi dostupná a pak dělat, že nejsi dostupná vůbec. Historicky může byli dříve známí jako dominantní predátoři. Když žena působí jako dostupná nebo jednoduše získatelná, muž o ní ztratí zájem mnohem rychleji, než když je žena nedostupná nebo zaneprázdněná. Doufám, že vám tohle video pomůže a do komentářů mi napište váš názor na tyhle rady. Pokud mě chcete podpořit, tak sdílejte tohle video.